Existují místa, která dýchají tichem a moudrostí staletí. Zde v srdci Vysočiny, mezi jejími malebnými kopci a hlubokými lesy, každý kámen, každá vodní hladina nese ozvěny dávných příběhů. Je to kraj vytesaný nejen lidskou rukou, ale i tichou pamětí generací, které zde žily a tvořily. Připravte se prozkoumat skryté legendy, které se šeptají v tichých údolích, odhalit zapomenutá tajemství ukrytá v zříceninách a vstoupit do světu, kde se mísí drsná krása Vysočiny s poutavými pověstmi, kde dávné události formovaly jedinečnou krajinu a lidské osudy zanechaly nesmazatelnou stopu přímo zde, v jejím středu. Toto je cesta do hlubin času. Cesta Vysočinou. Povede nás k místům, která šeptají o husitských hrdinech, ztracených pokladech, záhadných smírčích křížích i dávných tragédiích. Ke krajině, jež dýchá dávnou minulostí a drží si svá tajemství. Jste připraveni naslouchat, otevřít oči a spatřit neviděné v srdci Vysočiny. Pojďme společně odhalit to, co je skryto pod závojem času. Toto je zapomenutá Vysočina.